Boris Polevoj, příběh opravdového člověka. Část 16. Za půl hodiny chodil Meresjev, jemuž jeho nový známý opatřil propustku, nervózními kroky po v předpokoji velitele letectva. Že ho to už nenapadlo dřív, i ovšem měl jít hned sem a nestrácet marně tolik času ke kováři a ne ke kováříčkovi. Povídá se o něm, že prý sám kdysi bývalo letecké ESO. Ten ho přece musí pochopit. Ten už jistě nepošle stíhače k letišnímu praporu. Před důstojně seděli generálové a plukovníci. Mluvili polohlasem, někteří byli zřejmě vzrušeni, mnoho kouřili, a jenom osmáhlý nadporučík chodil po koberci sem a tam svou podivnou, trochu skákavou chůzí. Když byli všichni návštěvníci vyřízeni a došlo na něho, přistoupil prudce ke stolu, u, něž, u něž ho seděl mladý major s kulatým upřímným obličejem. Také jdete k němu, soudu nadporučíku? Ano. Chci s ním mluvit osobně ve velmi důležité věci snad byste mi mohl říci si, oč běží. No, jen si sedněte. Sedněte, kouříte. A podal Meresjevovi otevřené cigaretové pouzdro. Alexej nekouřil, ale bezmyšlenkovitě vzal cigaretu, pomnul jí v prstech, položil na stůl a pak náhle, právě tak jako dříve kapitánovi, vyklopil teď majorovi celou historii svých nezdarů. Dnes rozhodně změnil své mínění o andělých strážcích, střežících generálské předsíně. Major ho poslouchal neschladnou zdvořivostí, nejbrž s účastí, kamarádsky a pozorí. Přečetl výsižek z novin a podíval se na doporučení komise. Meresjev, provo, povzbuzený jeho zájmem, vyskočil, zapomněl, kde je, a chtěl mu také ukázat, jak umí tancovat. A v té chvíli div se všechno nepokazilo. Dveře kabinetu se rychle otevřely a z nich vyšel vysoký, hubený, černovlasý muž, kterého Alexej znal z fotografií. Cestou si zapínal plášť a hovořil něco s generálem, jenž ho doprovázel. Byl zamyšlený a Meresjeva ani nespozoroval. Pospíchám do Kremlu, řekl spěšně majorovi a pohled na hodinky objednejte na 6 hodin noční letoun do Stalingradu. Nastupovat budeme v horní pogromné. A odešel právě tak rychle, jako se objevil. Major i hned objednal letoun. Pak si vzpomněl na Medesiva a v rozpacích rozhodil ruce. No což, nemáme štěstí, musí pryč, budete muset počkat. Máte kde bydlet? <kly> na osmahlé tváři neobvyklého návštěvníka která se před minutou zdála umíněná, energická, spatřil major po jednou takové zklamání a takovou ochablost, že i hned změnil své rozhodnutí. No dobrá, dobrá, znám našeho velitele, udělal by to též. Načetl několik slov na úřední papír, vložil jej do obálky a nedepsal náčelníku kádrového oddělení podal obálku Meresjevovi a stěsklme ruku. Přeji vám z plného srdce zdaru. Na papíře bylo napsáno, nadporučík Meresiev A. byl u velitele letectva. Je nutno věnovat mu mimořádnou pozornost a pomoci mu všemožně k návrotu do bojového letectva. Už za hodinu uváděl mladíčký kapitán s knírkem Meresieva do pracovny svého šéfa. Starý generál těžkého objemného těla se zlostně naježeným obočím přečetl doporučení, upřel na letce veselé modré oči a usmál se. Už i tam si byl? No, ty jsi ale raní ptáče. Tak ty se urazil, že tě posílám k letišnímu praporu? Ha, ha, ha. Generál se rozhlaholil hlučným smíchem. Chlapík si, to se pozná třída. K letišnímu praporu nechce, urazil se, no to je k popukání. Co pak mám s tebou dělat, ty tanečníku? Rozbiješ se a mě utrhnou hlavu. Proč jsem tě, já starý hlupák, pouštěl do vzduchu? Ale ostatně, kdo ví? V téhle válce naši chlapci už dokázali ledacos. Dej sem tu ceduli modrou tuškou, nečitelnými klikyháky napsal generál Šikmo přes papír. Poslat do průpravné školy. Meresjev uchopil papír chvějícíma se rukama. Přečetl jej hned tady u stolu, potom znovu na schodech, potom dle uvrátného, který kontroloval propustky, pak ještě v tramvaji a nakonec a v dešti na chodníku. Ze všech lidí na celé zemi on jediný mohl pochopit, co znamenají a jakou cenu mají ta čtyři nedopsaná, nedbale, načmáraná slova. Toho dne prodal rozradostnění Alexej Merešev své hodinky, dárek od velitele divize, nakoupil na trhu jídla a pití, v telefonu umluvil Anjutu, aby se uvolnila na několik hodin z nemocnice, pozval starý párek ze sousedství a uspořádal hodokvas na oslavu svého velikého vítězství. Kapitola 8. V průpravné škole, zřízené nedaleko Moskvy, při nevelkém cvičném letišti svazu pro spolupráci s armádou, bylo v těchto neklidných dnech velmi rušno. Ve Stalingradské bitvě připadal letectvu významný podíl. Obloha nad Volskou pevností, věčně temná, šedohnědá, nikdy se nevyjasňující, stále zatažená dýmem požáru a výbuchů, byla jevištěm nepřetržitých leteckých potyček a bojů, jež se stupňovaly v celé letecké bitvy. Obě strany měly značné ztráty. Bojující Stalingrad neustále žádal. Letce pošlete, letce, letce! Proto byla průpravná škola ustavičně přeplněna. Zde se trénovali letci, kteří se vrátili z nemocnice, a piloti stílu, létající až do posud jen na civilních letounech, tak ty přeškolovali na řízení nových bitevních letounů. Cvičné letouny, váškám, podobné ušky a útočky, sedaly v houfech na malinké těsné letiště jako mouchy na neuklizený kuchyňský stůl, bzučeny nad ním od východu do západu slunce, a na letišní ploše, rozbrázděné křížem krážem podvozky letounů, neustále někdo startoval a nebo přistával. Na štávu štábu školy maličký červenolící tlouštík s očima zarudlýma od nevyspání podíval se zlostně na Meresjeva, jako bych chtěl říci, který čert tě sem nese, co pak mám ještě málo starostí? A vytrhnul z obálky ruk, z ruky obálku se spisy. <kly> Všimne si nohou a vyžene mě, pomyslel si Meresiv a hleděl s obomami na hnědavý kučeravý porost na širokém, dávno neholeném podplukovníkově obličeji. Ale toho už volali dvěma telefony najednou. jednou. Podplukovník přitiskl jednu uchátku ramenem k uchu, do druhého něco podráženě hučel a přitom přebíhal očima Meresevovi dokumenty. Snad přečetl jenom generálovo doporučení, protože i hned neodkládá je sluchátko pod ně napsal. Třetí cvičná skupina. Poručíku Naumovovi. Vzít do počtu. Tak položil obě sluchátka a unaveně se otázal. A kde máte potvrzení o náležitostech? Nemáte? Nikdy jej nikdo nemá. Znám tu písničku, to se ví. Nemocnice a zmatek a není kdy. A já abych vás teď živil ze svého přídělu. Hned napište hlášení bez potvrzení vás nezařadím. Provedu, napíšu hlášení. S potěšením řízně odpověděl Menev, vypěl se a zasalutoval. Dovolte mi odejít, můžete jít, podplukovník mávl umavené rukou. Náhle se však stekli rozkřikl. Stojte! Co znamená tohle? a ukázal prstem na těžkou hůl pokrytou zlatými monogramy. Dárek Vasiljeva, Vasiljeviče. Meresiev jeho rozčilení zapomněl v koutě, když odcházel. Jaká je tohle frajeřina? To hůl, ať necháte doma. To už by nebyla žádná armáda, ale cikánský tábor. Jako na promenádě. Hůlčičky, bičíky, kordíčky. Za chvilku si můžete věšet na krk amulety a brát sebou do kabiny černé kočky. Ať tuhle parádu vás nikdy nevidím, šviáku jeden. Provedu, soudruhu podpukovníku. Přestože Meresjeva čekalo plno obtíží a nesnází, musel psát hlášení a vysvětlovat zrostnému podpukovníkovi, jak se stalo, že ztratil potvrzení. Přestože ve zmatku, který vznikal neustálým přízevem nových a nových lidí do školy, byla strava poněkud slabá a žáci sotva, že se naobědvali, už zase myslili na večeři. Přestože v celé přeplněné budově sední školy, určené letcům za obydlí, popraskali topné roury a v místnostech byla příšerná zima. Takže se Aleksej celou první noc třásl pod pokrývkou, přes kterou přehodil kožený plášť. Cítil se zde uprostřed všeho toho schonu a nepohody, jako ryba, kterou vlna opět spláchla z písku do moře. Všecko se mu zde líbilo. Ba dokonce nepohodlý táborového života mu připomínalo, že se blíží k uskutečnění své dávné touhy. Známe prostředí známí lidé ve starých, odřených a vyrudlých kožených pláštích a v kožešinových botách, opálení, ochraptělí, ale veselí, známé ovzdučí, prosicené nasládným a pronikavým zápachem leteckého benzinu, naplněné hukotem zahřívaných motorů a rovnoměrným uklidňujícím vrčením letících strojů umounění mechanikové v zamaštěných kombinézách, kteří nevěděli, kde jim hlava stojí, zrostní do bronzova opálení instruktoři, ruměná děvčata v meteorologické budce, šedavý navrstvený dým v domku velitelského stanoviště, prudké zvonění telefonů, Nedostatek lžic v jídelně, které si letci odjíždějící na frontu brali sebou na památku. Nástěné na noviny, psané barevnými tuškami, s nezbytnými karikura, kar, karikaturami mladíků, snících ve vzduchu o děvčate. Hnědé měkké bláto na letišti, rozježděné křížem krážem koli a ostruhami. Veselý hovor, kořeněný šťamnatými slovíčky a leteckými výrazy. To všechno mu bylo drahé a dávno, dávno známé. Meresjev jakoby raz na ráz rozkvetl. Jakoby mu narostla křídla. Vrátila se mu opět radost ze života, jež se zdála navždy ztracená. I veselá bezstarostnost, vlastnosti vždy trochu, trochu typické prostíhač. Držel se zpříma, s potěšením, až vyhácky odpovídal na pozdravy nižších, řízně vyšlapoval při setkání s vyššími, a když dostal nový stejnokroj, dal si je, je hned upravit podle míry k četaři, staršímu už to vojáku, který byl v civilu krejči. Četař měl upravporu na starosti výdej pro Viantu a po nocích si přivydělával tím, že přeršíval na míru erární stejnokroje pro náročné švihácké poručíky. <kly> Hned první den vyhledal v na letišti instruktora třetí skupiny, poručíka Naumova, jemuž byl přidělen. <kly> Naumov, velmi pohyblivý, dlouho ruký človíček s velkou hlavou na malém těle, běhal v prostoru kolem přistávacího té. Díval se na nebe, kde létala v pásmu malilinká uška, to byl leonky tisíčný letoun a nadával odplic na pilota, který ji řídil. Hází se tam jako kufr, jako napěchovaný pytel. A pak že byl stíhačem, komu to chce namluvit? Jako odpověď na pozav Meresjeva, který se obřadně podle předpisů postavil svému a představil svému budoucímu instruktorovi, mávl pouze ruku a ukázal do vzduchu. Co tomu říkáte? Stíhač? Postrach vzduchu? A zmítá se tam jako... Jako čtina ve větru. Instruktor se Alexej zalíbil na první pohled. Měl rád tyhle vestiku s ostatními trochu potrhlé lidi, kteří nade všecko milují svou práci a s nimi se člověk schopný a svědomitý snadno dorozumí. Udělal několik věcných poznámek o pilotovi. Maričký poručík si ho pozorně zaměřil od hlavy k patě. Do mé skupiny? Jak se jmenujete? Na čem jste létal? Byl jste už bojí? Jak dlouho jste nebyl ve vzduchu? Alexej si nebyl jist, za poručík vyslechli odpovědi, neboť opět zvrátil hlavu nazad, zaclonil si obličej a zahrozil proti obloze malou zaťatou pěstí. Ten nekňuba, podívejte se, jak se obrací, jako slon v porculánu. Naříl Alexejovi, aby se u něho hlásil hned ráno a slíbil, že mu sáhne na zub a teď si jdete odpočinout. Po cestě vám to prospěje. Jedli jste už něco? Ne? Tak to u nás není nic divného, že v tom zmatku přijdete o oběd. Zatracený budiš k ničemu. No počkej, až budeš dole. Já ti ukážu, ty stihači. Meresiv si nešel odpočinout. Tím spíš, že na letišti, po němž vítr honil suchý a ostrý písečný prach, zdalo se mu tepleji než v místnosti ve třídě 9. A, kde stálo jeho lůžko. Objevil u letišního praporu ševce, podaroval, podaroval ho svým týdenním přídělem tabáku a požádal ho, aby mu ušil z důstojnického opasku dvě malinká poutka zvláštního tvaru s přeskami, jimiž by mohl pevně připínat protézy k pedálům řízení. Že to byla neobvyklá a spěšná zakázka. Vymínil si švec ještě půl litrovku vodky a slíbil, že poutka udělá přesně podle přání. Meresiev se vrátil na letiště. A dokud se nesetmělo, dokud poslední letoun nepřistál na rozjezdové ploše a nebyl připoután lanem k šroubům zavrtaným do země, díval se po letounech ve vzduchu, jako by to nebyla obyčejně cvičené šprání do prostoru, nebo soutěž dokonalých pilot. Přitom ho ani nezajímalo, jak létají. Opájel se prostě o vzduším letiště. Sál do sebe neustálý pracovní schon, neumlkající hučení motorů, temné třaskání signálních pistolí, zápach benzinu a oleje. Celá jeho bytost jásala a ani nepomyslel na to, že se mu může zítra letoun vymknout, že může dojít také ke katastrofě. Ráno přišlo na letiště ještě je pusté. Na čerách startu učili zahřívané motory, usilovně sálali polární pece a mechanikové roztáčeli vrtule a odskakovali od nich jako od jedovatého hada. Rychle se střídali známé ranní povely. Natáčet! Zapnout! Zapnuto! Kdo si se obořil na Alexeje, že pro nic za nic okouní tak časně ráno u letounu? odpověděl veselým hlasem a stále si pro sebe opakoval optimistickou větu, která se mu usadila v hlavě. Mám zapnuto, mám zapnuto, mám přece zapnuto. Poskakující a nemotorně se kymácející letouny přilezly konečně, potřásající křídly na start, přidržovány mechaniky za křídla. Naumov byl už na místě a kouřil maličkou papirosku vlastní výroby tak kratičkou, že se zdálo, že saje dým ze záhledně zahnědlých prstů složených do špetky. Tak ty už jsi tady? zeptal se, aniž odpověděl Alexejovi na jeho obřadný pozdrav, provedený přesně podle předpisu. No dobrá, přišel, přišel z první, tak taky první poletíš. Sedni si do zadní kabiny v devíce, já přijdu hned. Podíváme se na to, jaký si to vlastně ptáček. Rychlými tahy dokuřoval nepatrný zbytek špačka a Alexej si pospíšil k letounu. Chtěl si upevnit nohy k řízení dřív, než tu bude instruktor. Je to sice správný chlap, ale kdo ví, může si postavit hlavu, nepůjde s ním přece do vzduchu a ještě z toho bude mít ostudu. studu. se vlezl po skluzkém křídle, křečovitě se chytal o kraje krabiny, kabiny. Z rozčilení a také proto, že vyšel ze cviku, neustále sklouzával a nijak nemohl přehodit nohu do kabiny, Až mechanik hubený, nemladý, zamlklý muž se na něho udivěně podíval a řekl, sám pro sebe, teda ten je ale podobraz. Konečně se Aleksej podařilo přehodit do kabiny svou nehybnou nohu s neuvěřitelným úsilím. Přitáhl druhou a stěžka dopadla na sedadlo. I hned si připěl koženými smyčkami protézy k nožnímu řízení. Konstrukce byla zdařilá, smyčky tiskly pevně a pružně protézy do pedálů. A Alexej je cítil jako kdysi v dětství dobře připevněné brusle. Instruktor stečil hlavu do kabiny. Poslouchej, kamaráde, nepřihneš si časem rád, dýchni na mě. Alexej na něho dýchl. Instruktor neucítil známý zápach alkoholu a pohrozil mechanikovi pěstí. Natáčet! Zapnout! Zapnuto! Volno! Motor několikrát pronikavě zafrkl, Potom se ozvalo znatelné taktování pístů. Merec se v téměř vykřikl radostí a mechanicky sáhl rukou na plynovou páku, ale hned uslyšel mluvítku instruktorovo zlostné varování. Pomalu! Do pekla! Až za tátou! Instruktor sám přidal plyn. Moton zavrčel, pak zahučel, ale to on poskočil a rozjel se. Naumov mechanicky přitáhl páku k sobě a maličký letounek podobný vážce se vznesl prudce do vzduchu. Každý letec začínal na tomto letounku. Jemu se na severních frontách dostalo v lídné přezdívky lesník a na středních zelinář a na jihu kukuřičník. Byl vojákům neustále terčem dobromyslných vtipů a všude se těšil úctě jako starý, spolehlivý, trochu podivínský kamarád v boji. Všechno postaveném zrcadle viděl instruktor tvář nového žáka. Kolik takových obličejů už pozoroval, když se pilot po dlouhé přestávce poprvé zase vznesl do vzduchu, vydal blahovolnou schovývavost leteckých S. Viděl, jak plál zra zrak fanatickým letcům, když se po dlouhém potloukání po nemocnicích ocitli zase ve svém živlu. Viděl, jak letci kteří utrpěli otřes při těžkém leteckém neštěstí, ve vzduchu bledli, propadali nervozitě a kousali se do rtů. Pozoroval chlapeckou zvědavost nováčků, kteří se poprvé odpoutali o země. Ale takový podivný výraz, jaký uviděl v zrcadle na obličeji tohoto hezkého, opáleného chlapce, že mě žádného nováčka ve vzduchu nespatřil dosud ani jedenkrát za dlouhá léta své instruktorské praxe. jí vyrazili na snědých tvářích skvrny horečnatého ruměnce. Rty mu bledly. Ne však s takem, nýbrž jakýmsi posvátným zrušením, jež Naumov naprosto nechápal. Kdo to je ten nádenec? Co se s ním děje? Proč ho mechanik považoval za opilého? Když se letoum odtrhl od země, a plul ve vzduchu, viděl instruktor, jak se pilotovi černé, umíněné, cikánské oči, nechráněné brýlemi, náhle zaplavili, se slzami a jak mu slzy stékaly po lících, až je secila vzdušná vlna, jež mu při obratu letounu udeřila otvá. To je nějaký blázen. S tím se musí opatrně. Kdo ví, co by mohl natropit? Na Ale ve vzrušeném obličeji, který na něho hleděl z obdelníšku zrcadla, bylo něco, co uchvátilo i zkušeného instruktora. Cítil překvapen, že i jemu se stahuje hrdlo a přístroje se mu začínají rozplývat před očima. Předávám řízení, řekl. Ale nepředá. Pouze uvolnil ruce a nohy, každé chvíle připraven vytrhnout páky z rukou toho nepochopitelného podivína na přístrojích umožňujících dvojí řízení cítil Naumov zkušené, jisté ruce svého směř, svěřence, letce z boží milosti, jak říkává náčelník štábu školy, starý letecký vlk, který letal už za občanské války. Po prvním okruhu se Naumov přestal strachovat o svého žáka. Letoun se pohyboval jistě, reagoval přesně. Instruktorovi bylo jen divné, že při klouzavém letu žák neustále zkoušel nepatrné obraty vpravo nebo vlevo, vrhal stroj nepatrně dolů, nebo jej nechal vystoupit o něco výše. Jakoby zkoušel své síly. Naumov na, umov, na umov ho pozoroval a řekl, potom sám pro sebe, že ho může hned zítra poslat samotného do prostoru a po druhém nebo třetím letu přesadit na cvičný letov, letoun UT2 maličkou překliškovou kopii stíhačky. Byla zima. Teploměr na křídle, na vzpěře křídla ukazoval minus 12 stupňů. Ostrý vítr pronikal do kabiny, prodíral se kožešinovou leteckých bod a instruktor cítil, že ho zebou nohy. Bylo na čase, aby se vrátil. Pokaždé však, když Naumov zavedl domluvítka přistát, uviděl v zrcadle němou prozbu v planoucích černých očích. Nebyla to ani prozba, spíš žádost. A on neměl síly opakovat rozkaz. Místo deseti minut, předepsaných deseti minut, létali už asi půl hodiny. Když vystáli, Naumov vyskočil z kabiny, podupával s křehlýma nohama okolo letounu a plácal se do dlaní, aby se zahřál. Časný mrazík byl dnes opravdu řízný. Žák se nějak dlouho hraval v kavině a vystupoval z ní pomalu, jakoby nerad. A když se dotkl země, přisedl u křídla se šťastným, teď v skutku jakoby opilým obličejem, který plál temným ruměncem od mrazu a vzrušení. Toto zebe, co? Mně to vzalo i skrze boty. Ale co ty? Vždyť máš jenom obyčejnou obuv. Nezebou tě nohy. Já nemám nohy odpověděl žák a usmíval se dále svým myšlenkám. Cože? Naumova, naumova prohyblivá tvář se protáhla. Nemám nohy, opakoval Meles je Co to povídáš? Jak to, že nemáš nohy? Bolí tě či co? Ale ne, nemám nohy, zkrátka mám protézy, to je všechno. Naumov okamžik stál, jako by do něho uhodilo. To, co mu řekl tento podivný hoch, bylo něco naprosto neuvěřitelného. Jak to, že nemá nohy? Vždyť právě létal a vůbec ne špatně. Ukaž, řekl instruktor s jakýmsi strachem. je jeho zvědavost nepohněvala ani neurazila. Naopak, chtěl udivit tohoto směšného, veselého človíčka a hlubitým pohybem cirkusáka vytáhl obě nohavice. Stál zpříma a křepce na protézách z kůže a hlíníku, a vesele hleděl na instruktora, mechanika a ostatní žáky, čekající, až na ně dojde řada. Naumov, teď už chápal pilotovo zrušení i neobyčejný výraz jeho tváře, srzy v černých očích a dychtivost, s níž se snažil prodloužit rozkoš letu. Merciov ho ohromil. Obrátil se k němu a začal mu bouřlivě potřásat oběma rukama. Ty, můj milý, jak to, jak to, že ty, no, no ty ani nevíš, jaký jsi člověk. To nejdůležitější bylo vykonáno. Aleksej si získal instruktorovo srdce. Večer se sešli a společně sestavili plán tréninku. Schodili se na tom, že Meresiv je ve velmi nesnadném postavení a dopustili by se sebe menší chyby mohli by mu navždycky zakázat řídit letoun. A proto, ačkoliv se mu právě teď chtělo víc, než kdy jindy přesedat co nejdříve na stíhače a letět tam, kde byli teď nejlepší vojáci země, ke slavnému městu na volze, souhlasil s tím, že bude trénovat trpělivě, vytrvale a všestraně. Uvědomoval si, že v postavení v něm se ocitl, musí střílet jenom do černého. Kapitola 9. Merešev pracoval dlouho a v průpravné škole. Letiště se pokrylo sněhem a letouny opatřili lížovým podvozkem. Když létal do prostoru, viděl Alexej před sebou místo pestrých podzimních barev pouze barvy dvě. Bílou a černou. Již dozněl ohlas zpráv o porážce Němců u Stalingradu o rozdrcení šesté německé armády a zajetí Pauluse. Na jihu se rozvíjela nevídaná nezadržitelná ofenzíva. Tankisté generála Rotmistrova protrhli směným výpadem frontu a udeřili na hluboké týly nepřítele. Trpělivě bzučet ve vzduchu na malinčkých cvičných letoucích, když se na frontě dály takové věci a ve vzduchu nad frontou se rozvíjely obrovité bitvy, bylo pro Alexeje těžší, než když den co den vyšlapával nesčíslný počet kroků po nemocniční chodbě nebo když vytáčel mazurky a foxtroty na opuchlých, ostře bolících nohou. Ale už v nemocnici si dal slovo, že se vrátí k letectvu. Vytýčil si cíl a šel za ním umíněně přes všechny útrapy, bolest, únavu a zklamání, Přiměl svou prudkou povahu k trpělivosti, k plánovitému postupu. Jednoho dne došla na jeho novou adresu tlustě napěchovaná obálka. Klaudia Michajlovna mu posílila došlé dopisy a dotazovala se, jak se mu daří, dosáhli-li úspěchu a uskutečnili-li svou touhu a sen. Uskutečnili-li ne? tázal se sám sebe. Neodpověděl však a začal otevírat dopisy. Bylo jich několik. Od matky, od Olgy, od Gvozděva. A ještě jeden, který ho velmi překvapil. Adresa byla napsána rukou meteorologické četařky. A dole byla poznámka od kapitána K. Kukuškina. Ten dopis četl první. Kukuškin sděloval, že byl opět v boji zasažen, že z hořícího letounu šťastně se skočil u svých ale že si přitom vymkl ruku a teď leží u zdravotnického praporu a umírá nudou mezi udatnými kristýrníky. Ale to všechno, že je maličkost a že bude brzy opět léta. Tento dopis diktuje věře Gavrilovové. Alexej prý dobře zná, v pluku se již stále ještě říká meteorologická četařka. V dopise se také zmínil, že Věra je velmi dobrý kamarád a že mu pomáhá v neštěstí. V závorce poznamenala Věra, že Kostě ovšem strašně přehání. Z dopisu se Alexej také dověděl, že všichni na něho vzpomínají a že v jídelně mezi obrazy hrdinů z jejich pluku vysí také jeho podobizna a že gardisté nestrácejí naději, že ho zase uvidí brzo mezi sebou. Gardisté. Mere se vše usmála, pokýval hlavou. Co asi měl Kukuškin a jeho dobrovolná sekretářka v hlavě? když mu zapomněli sdělit takovou novinku, že pluk dostal gardovou zástavu. Potom otevřel dopis od matky. <kly> Bylo to obvyklé starostlivé poselství staženčino, plné laskavé péče a obav. Zda se mu snad nedaří špatně, netrpíli zimou, mají dobré jídlo, dostali na zimu teplý oděv a nechceli, aby mu upletla rukavice. Upletla jich už pět párů, a poslala na frontu jako dárek vojákům rudé armády. Do palců vložila psaníčka s přáním, aby rukavic hodně užili. Jak by to bylo pěkné, kdyby je náhodou dostal on. Jsou to dobré, teplé rukavice z angorské vlny, kterou vyčesala svým králíkům. Vždyť mu docela zapomněla říci, že má teď králíky, samce, samici a dokonce sedm mladých. Teprve ke konci dopisu za celým tím laskavým stařeckým povídáním přišlo to hlavní. Němce zahnali od Stalingradu, pobyli jich tam sílou, siloucí a povídá se, že toho jejich nejvyššího zajali a zrovna jak je odehnali, přijela do Kamišena na pět dní Olga. Bydla u nich, protože jejich domek vybombardovali. Teď pracuje v ženyním praporu, a představ si, má hodnost poručíka. Byla už také raněna do ramene, ale uzdravila se a dostala řád. Jaký to ovšem staženku nenapadlo napsat. Dodala jen, že když Olga byla u ní, pořád jen spala. A když nespala, mluvila jenom o něm. Matka psala, že by si ani nepřála lepší nevěstu, než je Olga. Alexej se usmál prostoduché staženčině diplomacii a opatrně otevřel šedou obálku. Dopis byl krátký. Olga oznamovala, že po práci na zákopech byli z pracovního praporu vybráni nejlepší brigádníci a zařazeni do pravidelného ženýního útvaru. Ona je nyní technickým poručíkem. To jejich jednotka budovala za neustálého ostřelování opevnění u Mamájevské mohyly, která jsou teď tak proslavená, a také kruh opevnění u traktorového závodu, a za to byla vyznamenána válečným řádem rudého praporu. Olga psala, že tam bylo zle, že museli přivážet všecko od konzervy až polopaty z druhé strany volhy, která byla ostřelována děly a kulomety. A dále sdělovala, že se v celém městě nezachoval jediný dům celý a země, že je tak rozryta, že se podobá fotografickému snímku městiční krajiny. Olga také psala, že je po uzdravení vezli z nemocnice autobusem přes celý Stalingrad. Viděla tam obrovské hromady padlých Němců připravené k pohřbení. A co se jich chválelo všude po cestách? A tak jsem si přála, aby ten tvůj kamarád tankista, nepamatuju se už jak se jmenuje, ten, co mu povraždili celou rodinu, tak aby to uviděl na vlastní oči. Čestné slovo. To všecko by se mělo sfilmovat a ukazovat takovým lidem, jako je on. Ať vidí, jak jsme se za něj nepříteli pomstili. Když on si psala, Alexej četl několikrát za sebou tuto nepochopitelnou větu, že nyní po stalingradské bitvě cítí, že jeho hodna. A, a nazvala ho hrdinou hrdinu. Psala dopis ve spěchu na stanici, kde stál její vlak. Nevěděla, kam je povezou a jakou bude mít novou adresu. A taky Alexej nemohl napsat, že nikoli on, nejbrž ona, ta malinká, útlá dívenka, která tiše a trpělivě pracovala v samém pekle války, ta je opravdový hrdina. Ještě jednou prohlédl ze všech stran dopisa o válku. Na zpáteční adrese bylo napsáno zřetelně. Gardový poručík, mladší technik, Olga v krátkých chvilkách odpočinku na letišti Alexej často vytahoval dopis z kapsy a znovu a znovu jej pročítal. V pronikavém zimním větru na letišti i v ložnici umístěné ve třídě 9. A a promrzlé až koutek narůstaly kadeřavé chomáčky jiní, ho dlouho řála Olžina slova. Instruktor Naumov mu určil zkoušky na polovinu prosince. Alexej měl létat na cvičném letounu a kontrolovat ho měl sám náčelní štábu, onen červenolící, plnokrevný, statný podplukovník, který jej tak nelaskavě uvítal při příjezdu do školy. Alexej věděl, že jeho let je bedlivě pozorován ze země, že se nyní rozhoduje o celém jeho osudu. A toho dne překonal sám sebe vrhal svůj maličký lehonký letou do takových odvážných figur, že i podplukovníkovi, který už něco viděl, uklouzl několikrát bezděčný výkřik nadšení. Když Mercedes vystoupil z letounu a stál před náčelníkem, viděl ze vzrušeného radostného obličeje Naumova, na němž se smála každá vrázka že vyhrál. Znamenitý styl, ano, ano, letec, jak se říká, z milosti boží, zahulákal podplukovník. Tak co, signore, nechtěl bys zůstat u nás jako instruktor? Mohli bychom tě tu teď potřebovat, mere se energicky odmítl. Dělej, jak chceš, když si nedáš poradit. Co pak to je nějaké umění bojovat? Ale tady, tady bys učil lidi. Podplukovník náhle zkouzl pohledem na hůl, o níž se v opíral a obličej mu zrodil zlostí. Zase s tou hůlčičkou? Dej to sem! To se chystáš na promenádu? Co pak si na bulváru? Do si! Za nesplnění rozkazu dva dny! Amulety tu zavedli, pěkný orly, komedianti, ještě kulové eso na letou. to by tak scházelo. Dva dny, slyšel si? Vytrhl Meresilovi hůl z rukou, a ohlížel se kolem, o co by ji přerazil. Soudruhu podplukovníku, dovolte, abych vám hlásil, že on je bez Ujal se kamaráda instruktor na umov. Náčelník štávu ještě víc rudl, oči a těžce zastupil. Cože? Ty si tady ještě ze mě budeš dělat dobrý den? Obrátil se na Meresiva. Je to pravda? Meresev kývl hlavou a s obavou se díval po zděděné holy, které teď nepochybně hrozilo veliké nebezpečí dárek Vasilije Vasiljeviče, on nyní provázel skutečně na každém kroku. Pokud podplukovník vzrak, podplukovníkův zrak, vzrak podezíravě klouzal z jednoho na druhého. No, když je to tak, no... A víš co, ukaž nohy. Opravdu. Nelá. Z průpravné školy odešel Merese v svítečným prospěchem. Zlostný podplukovník, starý vzdušný vlk, dovedl lépe než kdokoliv jiný ocenit veliký čin Alexejů. Nešetřil nadšenými slovy a ve svém dobrozdání doporučil Meresiva k službě v kterémkoliv druhu letectva jako zkušeného, obratného a snaživého letce.